trváte, dobře? Takže ještě žalovaný tady tady není, je omluven z důvodu, že tady je zahraničí, takže Ne, já si chtěl žalovaného omluvit, on posílá mi to, že jsou vlastně s jednáním bez něho. Ano, v pořádku. Tak ho tady v podstatě nepotřebujeme, protože tady všechno potřebně máme. Takže si čte žaloba stejně jako na čísle listu 1 až 3 spisu. Nebudu to podrobně číst, protože jsem posílala stranám ty podání, takže nebudu tady podrobně číst žalobu, víme, o co se jedná. Jenom tady provedeme tady stručné dokazování, tady odpor proti platebnímu úkolu, vstavu na čísle 117, 1.3.2015, vyjádření a na čísle 118. Potom je tady ještě komplexní vyjádření na zhovatele na základě usnesení NSS číslo jednací vol 136/2013. Alois Hlásenský, odpůrce státní volební komise, na čísle 19 až 26. To ale nevím, pane Hlásenský, proč to tady je. Dostala tady svoje nejvyššímu správnímu soudu, ale já jsem nepochopila, proč to tady je. Komplexní vyjádření navrhovatele. Navrhovatel Hlásenský Alois proti státní volební komise náměstí hodinu Praha 4. To je, já jsem tam musel... Já vím, že to je u nás, ale mě to je úplně trošku jinak, no, tak prosím. Jsou to přílohy, které byly zaslány z důvodu, že naplňují článek 23 listiny základních práv a svobod. To znamená, že autoři měli právo činit to, co činili. To znamená právo vyjadřovat svoji pomocí písemné formy svůj politický názor a upozornit na špatnost, nějakou špatnost v rámci tohoto systému. Jo, dobře, pořádku. Takže to odůvodnění článku 23 je tam, myslím, 4 nebo 5 příloh. Já se můžu rád, aby to bylo bráno jako nějaký způsob tady vyjádření proti straně, jestli to neopřešuje. Ne, to není vyjádření. To není vyjádření. No, ale to součást. No, počkejte, já se podívám, jestli to tady mám ještě v nějakém vyhotovení, myslím, že přílohový obálce to budu mít. Dávám to v tom znění, ve kterém já to mám všichni ve spisu, jo, protože, ale tak já samozřejmě, je to tady, jenom jsem chtěla vědět, proč to tady je založeno. Ne, já se chci zeptat, jestli to je teda důkaz, nebo je to nějaké vyjádření, nebo to jako je? Je to spíš vyjádření k tomu, k té oprávněnosti toho, těch provedení těch nápisů v tom místě, kde byly provedeny. Tak to je taková spíš obrana žalované strany. Jo, a já to tady mám ve spise, já jsem teda osobně to nepovažovala za nic rozhodujícího, dobře nějakým způsobem tam vykládáte, proč teda tak žalovaný učinil. Já si myslím, že prostě tam bylo jasně řečeno, že to byl přestupek trestním soudem, že to tady nebyl trestný čin, že to byl přestupek a že tudíž se to tady postoupilo příslušnému státnímu orgánu. Nicméně máme tam ty důkazy, sám tedy žalovaný se přiznal, že ty nápisy tam prováděl, takže já nemám vůbec žádný jakoby důvod dneska na základě těch důkazů, které já mám založené, jestli se rozhodnou. Tak samozřejmě já chápu, že to byl nějaký projev, tedy projev žalovaného, který chtěl upozornit na nějaký tady jev ve společnosti, který se mu nelíbí, to samozřejmě beru, ale samozřejmě musí nést následky za to, že se takhle projevil, protože se dají ty věci projevovat jiným způsobem, aby nedocházelo poškozování, tedy aby nevznikaly škody na majetku. No ale tak já vám to takhle doručovat, to máte k dispozici a to máte šité ve spisu, jo? Takže dále tady máme odpor proti platebnímu rozkazu, došli soudu 9.3.2015, dne 2.3.2015, tam číslo 28.29. Pak je tady ještě vyjádření pana Cacha. To je k tomu, ano. Jo, ale asi pan obecní zmocněnec si nepožádal, já jsem si myslela, že takhle vám
poskytnu tento zvukový záznam, samozřejmě, který já tady dělám, protože se tam nahrává všechno a zapisovatelka to všechno přepisuje. Ale samozřejmě tím, že já tady nahrávám, nahrávám všechny jednání, takže já nemám nic proti tomu, aby to tady pan zástup obecní zmocněnec žalovaného nahrával. Nemám proti tomu nic, protože tady neříkám nic, co bych nechtěla říci a co by nebylo rozhodnutí. Takže pak je tady ještě podání a vyjádření pana Cacha ze dne 15.5.2015 na číslo 34, to je tady těm lidským právům a k listině základních práv a svobod a křížení myšlenek skutečné demokracie, tak to si myslím, to taky není podstatné pro mě v tomto případě. Potom je tady ještě dopis Miloše Cacha ze dne 15.5.2015, došlý soudu 22.5.2015 na číslo 136, to je žádost o odročení jednání. No a pak je tady další odročení jednání, takže já jsem vyhovovala tím odročováním. No a pak je tady další žádost s omluvou týkající se pracovní neschopnosti. Tak a pokud jde o ty důkazy, které byly tady založeny, takže jedna tedy čtu zřizovací listinu příspěvku organizace technické správy komunikací hlavního města Prahy, prokázání tedy aktivní věci a legitimace konání žaloby. Tato zřizovací listina je ze dne je ze dne 27. prosince 2007. Tak, podepsána primátorem hlavního města Prahy. Pak je tady rozhodnutí o vyřazení movitého majetku. A pak je tady tedy podstatná věc, to je tady faktura na daňový doklad číslo 120 120 36 29 ze dne 1.11.2012 na zaplacení částky 112 840 korun 80 haléřů. Byla to fakturace pražských služeb AS, která tady hlavnímu městu Praze, zastoupené ESK hlavní město Prahy, v souvislosti s údržbou objektů, podchodu a podjezdu Praha 1 odstranění grafity. Tak, takže to je toto. Potom je tady zjišťovací protokol o provedených pracích zase ze dne 31.10.2012 řídná dodavatel pražské služby AS, středisko 12.430 Blažby a Mosty, odběratel hlavní město Praha, zastoupená TSK hlavní městem Prahou, a název akce čištění, druh prací, Václavské náměstí, odstranění grafity, za prvé, za druhé Václavské náměstí, odstranění grafity a za třetí Hradčanské náměstí, odstranění grafity. A za výše uvedené práce vám účtujeme částku celkem 112 840 korun 80 léhů. Pak je tady ještě soupis provedených prací, objekt Václavské náměstí, plocha před sochou svatého Václava. A tady je částka celkem DPH za pomalovanou plochu bílou barvou za tuto dokumentace, rozsah čištění 18x19 m2, odstranění grafity 34 200 Kč, doprava 264 Kč celkem, včetně DPH 41 350 Kč. Je to 31.10.2012 podepsal za pražské akciovou společnost Jiří Balcar. Tak, potom je tady dále výzva k zaplacení té možné částky adresovaná panu Miloši Cachovi, a to 70.10.2012 bylo to odesláno tedy advokátní kanceláře Begrenaně Hermanová. Tak, potom tady je ještě dodejka adresovaná tedy panu Miloši Cachovi ze dne a bylo mu tedy doručeno, převzal to 15.10.2012.
Tak, potom je tady ještě úřední záznam o podané vysvětlení z 19. září 2012, které podal uvedeného dne praporčík Tomáš Kubík, a kde tady tedy vypovídá o tom incidentu ohledně pomalované země na Václavském náměstí. Tomu mohu uvést, že první den jsem vykonával pěší díku společně s kolegou, nebo ono to tady je trošku ustřižené, takže nevím, jestli úplně to přečtu správně. V odpolední hodinách hodní část Václavského náměstí byla povolena demonstrace a že tam bude mít petiční stánek a cak s panem, to tady není, nebo nemůžu to přečíst, vystupování pan Cak začal na zemi tvořit nápisy bílou barvou, jaké to byly, si nepamatuji, vím jen, že se týkaly další plánované demonstrace a hesla proti vládě. S určitostí mohu potvrdit, že tyto nápisy vytvořil pan Cak. Viděl, jak je tvoří, současně byl natočen na video, upozornili jsme ho, že zde, a zase to tady nepřečtu ten začátek, a on tvrdil, že to není v rozporu se stěnou a že projevuje svoji, a potom se tady pokračuje po ukončení akce, uvede vše do původního stavu. Toto se ale nestalo, ještě ve večerních hodinách byly nápisy na místě, vyskoto dokumentace, která je v spise, to mohu věci uvést, takže to mohu věci uvést. Tak. Takže to je tady Tomáš Kudý. A potom tady je úřední záznam 26. července 2012. 1/P/2012/00163. A zase tady, že tam ta hlídka ve složení praporčík Kudý, velitel hlídky a praporčík, ještě ten další, závorka, vykonávali hlídkovou činnost ve svěřeném úseku na Václavském náměstí. Přečíslo 55, 17.15, hlídka povšimla mužu, který znečišťoval barvou asi to místo, tady se zase je tady ustřižené, ten protokol vyzval a uvedeného muže k objasnění totožnosti a byl v něm zjištěn právě pan Nožcák. Tak, no. A potom je tady ještě usnesení obvodního soudu pro Prahu 1/5/14/2013, vydané Julivěrou Bártovou, a tady se píše podle paragrafu 222 odstavce 2 trestního řádu pro skutek spočívající v tom, že dne 26.7.12 době kolem 17.15 v Praze 1 na Václavské náměstí pod sochou svobody svatého Václava na úrovni domu ČP 50. bylo spuštěný vápnem ve vodě, pomaloval s nepoloženou velkoplošnou kamennou dlažbu nápis celkovou rozlohou 18x19 metrů a tímto jednání způsobil magistrát hlavního města Prahy se sílem Prahy na Mariánské náměstí škodu v celkové výši 41 356. Takže tady tedy byla konstatováno to jeho pochybení. Bylo to tedy postoupeno úřadu městské části Praha 1, neúčelované skutky by mohly být posouzeny jako přestupek. No a tady se píše dále to odůvodnění toho usnesení, že státní zástupně obvinění ze skutečnosti pro Prahu 1 podal vyššího soudu obžalobu na obžalované Miloše Cacha, Romana Fantu, Jana Korála, Oldřicha Nerada, Martina Menšíka pro spáchání českého usnesení cizí věci podle paragrafu 228 odstavce 2 a 3 písmeno C trestního zákoníku, kterého se měli dopustit ve spolupachatelství podle paragrafu 23 trestního zákoníku jednání, které je popsáno ve výroku tohoto usnesení. Obžalování se k jednání, které jim obžaloba kladne za vinu, vyjádřili hlavní zjištění. Autorství nápisu se plně doznali a vysvětlili motivace svého jednání. Obecně nebo obsahově jsou výpovědi jednotlivých obžalovaných soudnál se o řeče obžalovaní se rozhodli tímto způsobem projevit vlastní názory na politickou situaci v tomto státě. Jejich snahu je informovat občany a dosáhnout změny stávajícího systému. Obžalovaní uvedli, že nápisy psali vápnem ředěným vodou, tedy snadno odstranitelným roztokem, čímž současně zpochybňovali i výši školy uplatňované v části 12 840 káče technickou zprávou komunikací hlavního města Prahy. Důkazní řízení bylo provedeno zcela vyčerpávajícím způsobem, aby dovolovalo posouzení a rozhodnutí věci. To znamená, že byly vyslechnuti svědkové policisti, kteří se inkriminovali v místech, konali svou službu, potvrdili charakter látky, kterou obžalovaní psali nápisy na dlažbu,
Posouzen byl ten listinný materiál a kamerový záznam dokazující jednání členových na jednotlivých místech. Tak, takže tam není pochyb o tom, kdo to tedy maloval, kdo to maloval, je tady založená ve spisu fotodokumentace z toho předmětného místa, tedy kde došlo k tomu malování na ten podnik na Václavské náměstí. A potom ještě tedy byla zaslána žalovaná specifikace na ochranu soudních řízení, soudního řízení, aby mohla to uplatnit tedy zástupně žalující strany při tomto řízení. Takže to je tedy toto. Pak tady mám ještě tady založen zákon číslo, nebo ústavní zákon číslo 327/1991 sbírky o referendu. To tady je založeno tedy důkazu žalovaným. A pak je tady ještě jedno vyhotovení, tak paní autorko, jestli to chcete ještě tady. No, tak jasně, tak je to tady založený, ale jestli tady ještě nějaký koment, je tady k tomu ještě nějaký koment k tomu, takže abyste to měla v dispozici, já to tady mám jedno vyhotovení, takže abyste to bylo i vlastně k tomu, co já jsem tady četla před chvílí a co už jsem vám doručovala krátkou cestou, na co jsem odkazovala to vyjádření pana Hlásenského, to vyjádření, kde jsme to měli. A to vyjádření pana, komplexní vyjádření navrhovatele, jo, takže jak psal tedy nejvyššímu správnímu soudu, tak jenom abyste to měla kompletně, protože odkud jsem vám vyučovala tohle vyjádření, komplexní vyjádření obecného zmocněnce také a tohle ještě bylo tady k tomu. Tak, no, takže ani z dalšího nového už tady není. Tak. Takže to je všechno. Já se chci zeptat, jestli máte ještě nějaké další návrhy na doplnění dokazování. Já si myslím, že v tomto rozsahu, tak jak byly ty listinné důkazy předloženy soudu, včetně tedy znalosti soudu z toho trestního řízení, které tady probíhalo u tohoto soudu v té trestní věci 20, že to bylo usnesení. Pět té 14/2013, takže já si myslím, že tady není pochyb o tom, že tady to jednání se stalo, že to tady to jednání prováděl mimo jiné i pan Cák, byl u toho přistižen tedy policií, takže maloval tedy na tom, pod tou sochou svatého Václava na té úrovni toho domu číslo 55 na Václavském náměstí, tou bílou barvou. Velkoplošnou kamennou dlažbu, nápis o celkové rozloze 18x19 metrů. Jako není o tom pochyb, sám se tady i doznal, jak to tady bylo tady řečeno, takže v průběhu toho trestního řízení, takže se chci zeptat, jestli máte ještě nějaké další návrhy na doplnění dokazování. Já bych se v tom případě, že by jsou ještě byly pochybnosti o vyšší té škody, tak bych navrhla výslechu pracovníka pražských služeb, který tedy se přímo podílel na odstranění těch nápisů na tom vyčištění. To jenom pro případ, že by soud měl v tomto směru ještě pochybnosti, ale pokud ta fakturace takto postačuje, tak na jeho výpovědi trvalo nebude. No, tak já mám z těch listinných důkazů za to, že skutečně teda tam bylo, došlo k odstranění těch nápisů, že byla vyčíslená ta částka, takže já nevím, co by nám ještě víc řekl tady ten pracovník, který to odstraňoval. No, můžu se případně vyjádřit k tomu způsobu, konkrétnímu způsobu odstranění a proč to třeba dosáhlo výše té částky, která to dosáhlo, protože to jsem si vědoma toho, že to skutečně jako není malá částka, nicméně ta důka byla velká a určitě někdy na to, že byla žalovaný nápisy na plochu a plastu náměstí, kdo byl rebela čistým vápnem, proto to odstranění si vyžádalo takové náklady, které si vyžádalo. To může by se mohl vyjádřit prostě pracovník pražských služeb AS, ale to bude smutná, protože to byla nebezpečná kompenzace na národní vody. Já se ještě podívám k tomu úředním záznamu, jestli policie, co tam tedy napsali, bílou barvou, tvoří nápisy bílou barvou. No, já to říkám proto, protože vím, že jednou známe tak žalovaného bude všechno vlastně, které je v budoucnu, ale chodíme, že to tak není, protože
pražské služby a že to není budoucnímatelné a že to odstranění se skutečně vyžádalo mechanické, ale i mechanické čištění značného průslahu. Ano, no tak samozřejmě ta organizace, která to čistila pro technickou zprávu komunikací, tak měla asi, věděla o tom, jak to odstraňovat, proč teda účtuje takové, a odstranění grafity, to znamená, že to není jenom tak nějaká barva, která, že to není jenom vápno, ale to je teda barva, která těžko se smývá jen hloukou vodou, že jo, tak já jako vyúčtovali to tady, provedli to odstranění, takže nedá se nic dělat, je to tak, tady všude se píše odstranění, grafity, takže já předpokládám, že to už i to, ten název v sobě nese to, že to je něco, co jde odstranění tady velice těžce. Tak, ne pouhé vápno, které nesmí pouhou vodou, tak, postříkat hadici třeba. Tak, obecný zmocněnec, ještě chcete nějaké, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Paní předsedkyně, já jich mám celou řadu. Dobře, takže povídejte. Tak nejdříve bych se chtěl vyjádřit, co se týká splnění podmínek dnešního jednání, podle paragrafu 103 občanského soudního řádu. Já se zeptám, zda se žalobce omlouvá. Žalobce. Prosím. Zda se žalobce omlouvá. Já jsem nevolala žalobce, žalobce je zastoupen právním zástupcem, tudíž já jsem nevolala žalobce, ale volala jsem pouze právního zástupce té technické zprávy komunikací hlavního města Prahy. Jo. Pane žalovaný taky tady by nemusel být a ani by se nemusel omlouvat, pokud vy byste byl přítomen a řekl byste je nemocen, tak jako ani mi to nemusíte říkat, protože se nemusí omlouvat, protože tady má svého zákonného zástupce, obecného zmocněnce, jo, svého zástupce. Takže v tomto případě řešíme úplně irrelevantní problém. Účastníci jsou v tomto řízení řádně zastoupeni, oba jak žalující strana, tak žalovaná strana. Takže jestli chcete, abych zaprotokolovala ještě tedy, že žalobkyně, technická zpráva komunikací hlavního města Prahy, nikdo, doručení vykázáno, omluvena je zastoupena MKR Naďou Hermanovou advokátkou a dneska je tady přítomna tedy v substituci její zástupkyně. Takže ještě abychom si tady připomněli, já jsem tady dala někde plnou moc, takže je tady přítomna paní Jutr Jindřiška Kořínková, která je tady v zastoupení MGR Nadě Hermanové advokátky, která zastupuje technickou zprávu komunikací. Takže pokud je o to zastoupení účastníků a účastu tohoto jednání, to po formální stránce zcela v pořádku, takže jestli máte nějaké věci, ať jdeme k věci. Jo, já nerada se tady zabývám hloupostmi, ráda se tady zabývám věcným řešením problému, protože těch sporů mám hodně a tudíž pojďme k věci. Máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování, kromě toho, co tady četl soud, tady ty listinné důkazy, čím byste chtěli doplnit tady to dokazování? Paní předsedkyně, jestli považujete za hloupost to, aby byly splněny podmínky pro řízení, tak já to tak necítím. Já mám ty podmínky za splněné, takže, hloupost považuji za to, abyste mě tady napadal ve smyslu, že se technická zpráva komunikací hlavního města Prahy žádně neomluvila. Jako technická zpráva komunikací je tady řádně zastoupena svým zástupcem, právním zástupcem. Takže k věci, nebo vám odejmu slovo, dávám prostor k závěrečným návrhům a rozhodnu ve věci. Nemám tady čas řešit nesmysly. Jo? Za chvíli se zavírá budova soudu. Justiční stráž trvá na tom, aby budova byla opuštěna vždy se skončením pracovní doby, aby se tu nepotulovali cizí lidi. Takže jako vás prosím, abyste se vyjadřoval k věci a k tomu, jestli máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování. Tak. To znamená, že bude zaprotokolováno, že nejsou splněny podmínky. Všechno tam, co říkám, všechno, co říkám, je nahráno tady v tom nahrávacím zařízení. Všechno, co říkám, si nahráváte i vy na své nahrávací zařízení. Takže všechno, co tady říkám, tam budete mít zaznamenáno. Já totiž i tón mé řeči. Tak, prosím. Já totiž mám problém s tím, že vlastně nevím, žalobce, kdo to je vlastně, kdo je zastoupen jako žalobce, to znamená, kdo je oprávněn jednat za žalobce.
To znamená, že tady pana Cacha žaluje nějaká technická správa komunikací, to je sice hezký, ale musí být někým zastoupena. A já tady nevím, kdo je tím jednatelem, který, protože i na plné moci pravděpodobně není napsáno, kdo zmocňuje ty advokáty k tomu, aby zastupovali žalky. Technická správa komunikací prostřednictvím ředitele organizace inženýra Luďka Dostála splnomocnila advokátku Magara Nadu Hermanovou, aby zastupovala technickou správu komunikací hlavního města v tomto řízení. Paní Magara Nadia Hermanová se nechala v tomto řízení zastupovat v substituci, protože asi měla ještě jiné spory na starosti, nechala se zastupovat Judr Jindřiškou Kořínkovou. Mám tady správně všechny plné moci, tak jak to má podle občanského soudního řádu být. Tak, máte nějaké další návrhy? Já se tomu jenom vyjadřuji tak, že povinnosti žalobce i žalované strany je se zúčastnit. Samozřejmě, že tyhle osaže mají právo se neúčastnit, ale musí se z tohoto jednání sami omluvit a splnomocnit zástupce, že může jednat. Uvědomte si, že jde o první jednání a já jsem pana Dostála ještě neviděl. Navíc lze předpokládat, že zde můžeme navrhnout účastnický výslech, protože v tomto případě je velice důvodný, abychom věděli, kdo vlastně porušil zákon tím, že dal příkaz ke smazání textu, ke kterému neměli oprávnění smazat. Protože žádný zákon nezakazuje žalovanému, aby to tam napsal. Pokud někdo tvrdí, že měl právo to smazat, tak bohužel z textu žaloby jsem se nedozvěděl, podle jakého práva to smazal, tento text. A já potom nemůžu na toto reagovat, protože nemám se vlastně čeho chytit, jaké právo svědčí žalobci k tomu, že dal pokyn k tomu, aby smazal text politického nápisu, kterým někdo chtěl něco vyjádřit a který je velice závažného charakteru. A nezabýval se vlastně tím obsahem. Takže já se ptám strany žalované, podle jakého zákona měli právo toto smazat. Vy jste strana žalované. Pardon, žalobce. Protože já nemůžu reagovat na tu žalobu, protože nevím, podle jakého já práva. Já vám jenom chci říct, že ptá se tady jenom soud. Vy odpovídáte a reagujete na otázky soudu. Takže vy nemáte co klást za otázky proti straně, to je zástupkyně žalující strany. A v tomto případě i vaše vámi vznesená otázka je irelevantní, nevhodná, protože pan žalovaný si byl vědom toho, že píše nápisy na veřejné prostranství, kde se ty nápisy nemají psát a hlavně tím, že je psal tou bílou barvou, tak jak je psal, tak poškozoval tedy majetek druhých. Takže jenom chci upozornit na to, že samozřejmě tím, že poškozoval, tak a tím, že tam ty nápisy být neměly, tak to prostě hlavní město Praha si nechala odstranit. Hlavní město Prahu v tomto řízení zastupuje technická správa komunikací a technická správa komunikací si prostřednictvím pražské služby AS, která provádí toto odstraňování grafity, nechala odstranit ty nápisy a uplatňuje to nyní jako náhradu škody mu žalované. Takže toto je první jednání ve věci. V rámci tohoto řízení, s koncem tohoto jednání je to řízení koncentrováno podle ustanovení paragrafu 118b občanského soudního řádu. Tudíž do konce tohoto jednání je třeba uvádět veškerá skutková tvrzení a důkazy ke skutkovým tvrzením, tak, aby tedy mohlo být ve věci rozhodnuto. Pokud tedy by nebyly tyto návrhy učiněny u tohoto jednání, soud k ním nemůže přihlížet. Takže já se chci zeptat,
Navrhujete tedy slyšet jako svědka pracovníka pražských služeb AS, který na druhé straně žalující, aby byl vyslechnut k tomu, jaké nápisy, jakou barvou byly odstraňovány, nebo jaké nápisy byly tedy odstraňovány a v jakém provedení, jakou barvou byly tedy učiněny na tu zem. Jakým způsobem byly odstraněny. A potom tedy vy ještě navrhujete jako svědka pana inženýra Ludka Dostála, ředitele TSK hlavního města Prahy. Dobře. Paní ještě, no a navrhujete ještě další, jaké důkazy. Paní já tady jsem proto, abychom věcně řešili ten problém. Já ten problém vidím podle toho, jak jsem se seznámila se spisem, s návrhy žalující strany, s vyjádřeními žalované strany, tak jak jsem se tady seznámila s těmi listinnými důkazy. Takže já mám přesnou, jasnou představu o věci, tudíž vás vyzývám, jestli máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování, krom těch důkazů, které tady byly tedy učiněny při tomto jednání, nebo jestli chcete ještě doplnit ta skutková tvrzení, která jsou uvedena v tom vašem vyjádření, protože třeba jedna žaloba neobsahuje, takže je tam něco víc. Vy tvrdíte, že to byly tedy jiné nápisy, že to byly nápisy učiněné jenom pouhým vápnem na místě, kde to mohlo být namalováno, že to nesmělo být odstraněno, protože to byl projev tedy nějaké politické nebo názor politického názoru vašeho tedy toho, koho zastupujete, vašeho účastníka řízení, takže mě řekněte, co navrhujete ještě provést jako důkaz. Navrhujete slyšet inženýra Ludka Dostála. Navrhujete slyšet někoho dalšího? Paní předsedkyně, vy mě podsouváte něco za první, co jsem neřekl. A za druhý mě nedáváte prostor k tomu, abych se vyjádřil. To znamená, jestliže já tvrdím, že nejsou splněny podmínky pro řízení, tak mezi podmínky řízení, které jsem uvedl pod bodem číslo 1, že žalobce je povinen se zúčastnit a pokud tak chce využít svého práva, tak se musí řádně omluvit. V tomto případě se řádně neomluvil, protože nejsou splněny podmínky. Za druhé... Paní doktorko, můžete mi říct, proč nepřišel pan inženýr Luděk dostal dnešnímu jednání? No, tak paní předsedkyně, jednak technická zpráva komunikací už není zastoupena panem Dostálem, už má pověřeného ředitele, kterým je ten někdo jiný, tak za druhé se domnívám, že pan inženýr Dostál má zřejmě zcela něco jiného na práci a za třetí nemá opravdu čas ani kapacity na to se zabývat a spory o 40 000 korun nebude řídit organizace technickou zprávu komunikací, tak jak jistě se pochopí. K tomu bych jenom uvedla, že občanský soudní řád říká, že je právě nikoli povinnosti účastníka řízení se účastnit. Takže i kdyby pan Dostál se účastnit chtěl, nebo ani nechtěl, je to úplně zcela jedno, protože je to právo a když toto své právo nevyužije, prostě je nevyužije a neobjeví se. Takže ani nemusí dle mého názoru někoho zmocňovat. On někoho zmocnil a jak už tady jsem správně řekl, všechno je po formální stránce splněno. Strana žalovaná tady už po třetí opakuje stejně irrelevantní námitku. Ta je zcela nebetečná a jenom zdržuje soud, takže mohli se upozornit na to, že už je to po třetí a že by bylo možná na místě, aby soud tedy to slovo a straně žalované skutečně odmítl. Takže naposledy vás vyzývám, jestli chcete doplnit důkazy, jestli navrhujete kromě toho, co tady bylo řečeno, důkazy k těm skutkovým tvrzením, které jsou uvedeny v žalobě, nebo ve vašich vyjádřeních, tak jestli navrhujete ještě nějaké... Za první, chtěl bych, aby soud poučil stranu žalující, že jestli mě bude mě osočovat tím, že zdržují soud, tak ať si tyto vyjádřený nechá pro sebe. Já tady řídím jednání, takže se tady vzájemně nebudeme... Myslíš, že já vím, že jim svojeho práva. Nebudeme se tady dopouštět vzájemného urážení. Tak to není zdržování soudu. Pane Lásenský, vy tady narušujete toto jednání. Já vás vyzývám a poučuji vás, že v případě, že pokud nepřestanete zasahovat nevhodným způsobem do tohoto jednání, tak já vám mohu uložit, a to je první výzva, po druhý už ukládám pořádkovou pokutu. Takže já můžu vám uložit pořádkovou pokutu až do výše 50 000
korun, anebo vás vykázat z jednací síně pro nevhodné chování v jednací síni. Takže já vás poučuji a v případě, že budete opět napadat proti stranu žalující a zástupkyni žalující strany tímto nevhodným způsobem, tak já vám tu pokutu uložím anebo vás vykážu ven a rozhodnu tady bez vás. Takže zvolte si tedy způsob, jakým chcete dál pokračovat v tomto vystupování tady před tím soudem. Nejde o z vaší strany o slušné, věcné vystupování. Dopouštíte se tady napadání, jak zástupci žalobkyně, tak soudu. Takže můžu uložit pořádkovou pokutu až 50 000 korun a nebo vás můžu vykázat z jednací síně. Takže ptám se vás, naposledy se vás ptám, jestli máte nějaké návrhy na doplnění dokazování, to znamená, jestli chcete ještě nějaké důkazy, aby soud provedl. Prosím. Tak, paní předsedkyně, vzhledem k tomu, jak to tady řídíte, a vzhledem k tomu, že neznáte zákony, a jako, jestli vy si myslíte, že žalobce může žalovat bez žalobní legitimace, tak si to teda můžete myslet, ale v tom případě já u takové soudkyně nemůžu zastupovat klienta. Proto vám vznáším námitku podjatosti. Dobře. Protože jednáte nepřátelsky vůči zástupce žalovaného, neznáte zákony, protože jestliže tvrdí, že nejsou splněny podmínky podle paragrafu 103 občanského soudního řádu, znamená to, že je tam překážka řízení a nejdříve je potřeba zjistit, jak to tedy je. Jestliže někdo chce omezovat práva žalobce, žalované, tak musí mít k tomu žalobní legitimaci. A jestliže nemá žalobní legitimaci, tak nemůže někoho žalovat. Navíc se ukázalo, sama žalovaná strana to žalobkyně řekla, že pan Dostališ nezastupuje tuto organizaci, to znamená, její tu námoc je platná nebo není platná, když jako v podstatě už není ředitelem a byla vystavena v době, kdy sice ředitelem byl, a dneska už není. Takže pokud někdo bude chce zastupovat, tak musí mít novou platnou plnou moc. Za další, důvodem té námitky podjatosti je, že neznáte zákony. To znamená, to jsem odůvodnil tím, že vy mě vyhrožujete za to, že já uplatňuji základní právo pro stranu žalovanou, že aby mohl být omezen na svých právech, tak dle listiny základních práv a svobod článku 2, odstavec 2, státní moc je uplatňovaný v případech a mezi stanoveným zákonem a způsobem, které stanoví zákon. To znamená, pokud strana žalovaná namítá tu věcnou legitimaci, že žalobní legitimaci, to znamená, vy nám budete ještě vyhrožovat, že nám dáte pokutu, no tak to teda ne. Takže vám vznáším námitku proto, že vyhrožujete, protože neznáte zákony, protože upíráte straně žalované to nejzákladnější právo na právo na spravedlivý proces a proto vám vznáším tuto námitku ještě jednou, jednou a jednou. Dobře, takže já poprosím toho veřejnost, nevím, kdo, jak se jmenujete, ale abyste opustili jednací síň, protože toto nevhodné chování tady nebudu trpět. Okamžitě opustili jednací síň. Já nevím, takže námitka, pokud se jedná o námitku podjatosti, tak já mám za to, že tedy nejsem podjatá, nemám vztah k věci, k účastníkům řízení ani k jejich zástupcům, to je jeden tedy z důvodů, a takže na to vyhlášené usnesení námitka podjatosti se zamítá, nicméně samozřejmě máte právo se proti tomu odvolat a my jsme teďka ve fázi, kdy já už jsem před rozhodnutím, takže nemusím tedy toto řízení ukončit a předložit věc městskému soudu v Praze k rozhodnutí o tomto mé rozhodnutí, takže já toto dnešní řízení ukončím, vyhlásím rozhodnutí a předložím jak tedy to moje usnesení, tak i rozsudek na městskému soudu v Praze k dalšímu postupu. Takže nyní teda se vás ještě jednou ptám a naposledy, moment, jestli já máte nějaký další návrh na doplnění dokazování. Já se tam přibývám k tomu usnesení.
Můžu se vyjádřit k usnesení, které jste měla? Ne, to usnesení dostanete poštou, takže k tomu můžete se eventuálně proti tomu se můžete odvolat. Takže ještě chcete nějaké důkazy provést? Já se proti tomuto usnesení odvolám teď na místě protokolu. A co se týká další námitky podjatosti, dalším důvodem je, že jste vyloučila veřejnost proto, že projevila svoje nějaké emoce, přičem jste povinna nejdříve tuto osobu vyzvat, aby upustila od tohoto protiprávního jednání a teprve po druhé můžete využít svého represivního práva. To znamená, je patrnost vašeho jednání, že jste v emocích a tudíž nemůžete nesprávně rozhodovat. Tak. Takže teď řekněte, jestli máte nějaký... tak končíme. Takže na to bylo až na usnesení dokazování se zamítá se návrh na doplnění dokazování výslechem svědka, pracovníka pražských služeb AS, který prováděl odstranění nápisů grafity provedených žalovaným na Václavském náměstí. Dále se zamítá návrh na výslech svědka inženýra Luďka, anebo spíš účastníka řízení, Ing. Luďka Dostála, ředitele TSK hlavního města Prahy, tečka, odstavec římská 2, dokazování se končí a na to tedy jsou zástupci účastníků vyzváni k přednesu závěrečných návrhů. Paní doktorko, váš závěrečný návrh na věci. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, já se dožívám, že je soud zde před soudem provedeny důkazy, které soud dovolují uzavřít, že byla způsobena škoda proti právním vydání žalovaného, tomuto jednání se žalovaný ostatně sám doznal, což dokládá trestní spis, za kterým soud i důkazy čerpal a učinil z nich tedy nepochybně své závěry. Toto jednání tedy je jednání protiprávní, neboť porušil vlastnické právo někoho jiného a s tím jednání, ať už měl politický charakter nebo jiný charakter, poškodil cizí věc a tedy poškodil cizí majetek za to odstranění k tomu, aby tady byly nápisy odstraněny, tak žalovaný vynaložil prostředky té výši, jaké jsou uvedeny v předmětu žaloby. Podle paragrafu 42 občanského zákoníku platného účinného v době spáchání tohoto jednání je se tedy škoda hned v penězích, což tedy žalobce přesně uplatňuje tedy náhradu škody. A to takovou část, kterou musel vynaložit na odstranění tedy těch provedených nápisů a proto tedy si s ohledem na provedené dokazování soudu dovolil navrhnout, aby žalobek plném rozsahu vyhověl a přiznal žalobci náhradu nákladů řízení přesnou výši podle tedy advokátního tarifu vyhlášky 1896 přesnou výši bych vyčíslila do 3 dní. Dobře, děkuji. Tak, obecně vlastně nežalovaného, váš závěrečný návrh na věci. Můj závěrečný návrh ve věci je ten, že v této věci soudí podjatá a vyručená paní předsedkyně Senátu, která tento politický proces řídí silou a buď neznalostí zákona, anebo zneužívá tím zákonu k jinému účelu, než jsou určeny. To, že upírá žalobci právo na to, aby žalobkyně předložila žalobní legitimaci k tomu, aby mohla vlastně vůbec podat tuto žalobu, tak tuto soudkyni nezajímá. To, že strana žalovaná má právo na spravedlivý proces, ji nezajímá. To, že žalobce se volně uplatňuje právo, to, že když si přečteme trestní čin, tak jak je napsán, tak žalovaná strana by musela být odsouzená, přesto není odsouzená. To, že paní předsedkyně neumožnila předložit straně žalované žádné důkazy a jednala velice emočně, je patrné, že není nestranná a tudíž jakákoliv závěrečná řeč v této věci je zbytečná a je patrné, že tato soudkyně je už dopředu rozhodnutá, jakým způsobem bude ve věci rozhodovat. Tudíž počítat u tohoto soudu s nějakým spravedlivým procesem je naprosto výsměchem pro
práva ze strany žalobného. Dobře, takže poslední nás řekněte rozhodně. Jedna žalovaný je povinen zaplatit žalobkyně částku 41 356,80 Kč úroky z prolení z částky 41 356,80 Kč ve výši 7,5% ročně od 15.11.2012 do zaplacení. Čárka, a to do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Tečka, odstavec římská 2. Žalovaný je povinen zaplatit žalobkyně na náklady řízení částku 15 293,30 Kč do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku k rukám MGR Nadi Hermanové. Takže posaďte se, takže soud dospěl jednoznačně k závěru na základě provedeného dokazování všech listinných důkazů k tomu, že tedy žalobce tedy se dopustil takového jednání, z něhož vznikla technické zprávy komunikace hlavního města Prahy škoda, o čem svědčí tedy listiny, kterými bylo prokázáno odstranění tedy grafity z prostranství na Václavském náměstí. Byla vyčíslena tedy výše škody, ta činila tedy náklady na odstranění malby, grafity a dále na dopravu, takže ta škoda je vyčíslena řádně. Pan Miloš Cach v rámci trestního řízení byť bylo skončeno usnesením, kterým byla věc postoupena k prošetření přestupku, tak i přesto tedy se přiznal k tomu, že ty nápisy tam na tom příslušném místě vytvořil. Ty nápisy musel někdo odstranit, tyto byly odstraněny pražskými službami a s jejich pracovníkem příslušným, takže o tom, že tam ty nápisy pan Miloš Cach vytvořil, svědčí i úřední záznam, který byl sepsán s přímo zasahujícími tedy policisty na místě, takže není pochyb o tom, kdo to tam vytvořil, čím to vytvořil a že to tedy bylo na místě, kde to vůbec být nemělo a tím vznikla tedy škoda, jaká vznikla s odkazem, soud postupoval po odstranění paragrafu 420 odstavec 1 občanského zákoníku ve znění do 31.12.2013, protože k tomu jednání tedy došlo v roce 2012, takže ještě za účinnosti tedy toho, té předchozí právní úpravy předchozího občanského zákoníku a s odkazem tedy na přechodné ustanovení toho nového občanského zákoníku 3028 zákona 89/2012, kdy se použije tedy starý občanský zákoník. Takže v tom konkrétním případě vzal soud provedení ukazování za prokázané, že tedy ten žalovaný toho 26.7.12 způsobil žalobkyni škodu a v té výši, jak byla tedy vyčíslena za v souvislosti s odstraněním nápisů vytvořených žalovaným, tam činili tedy těch 41 356,80 včetně DPH. Tak, no a pokud jde o tu aktivní legitimaci žalující strany, tak to je naprosto v pořádku. Plná moc zastupování byla dána panem ředitelem organizace inženýrem Luďkem Dostálem v době, kdy byl ředitel, takže to je naprosto v pořádku. Zástupce tedy byl ustanoven řádně, účastní se tohoto jednání, takže strany jsou řádně, obě strany zastoupeny, soud mohl tedy jednat, jednal v souladu s ustanoveními příslušnými ustanoveními občanského soudního řádu. Tak, pokud jde o tu námitku podjatosti, tak soud samozřejmě vyjádřil svůj názor, rozhodl o ní, přičemž v takovéto fázi řízení, ve které jsme se nacházeli, tak nemá právo odročovat zbytečně za účelem tedy rozhodnutí o námitce podjatosti, ale má rozhodnout a potom tedy vše předloží tedy odvolacímu soudu najednou k přezkoumání postupu soudu prvního stupně. Takže toto je všechno. Jednání je skončeno ve 16.00. Děkuji a teď opustte jednací síň a opustte budou.